na telefonově. Co, máš nějaký téma kontroverzní, který by mě mohlo? Nevím, já se na to nepřipravuju nikdy. No bez vás. Já to beru prostě tak, jako je to prostě pokec. Není to, že by ti tady zpovídal, jo. Jako když se bych ti ptat ty, tak se klidně ptej ty. Okay. Je to prostě dialog. Takže svítivý světlo. No to je na 30% teďkom. Protože pak to mohu hučí větrák už. A to nechci. Takže já tady prvním otevřu tady ten krám. Jo, jsem bublinky neotvíral, ale nepamatuju. Tady máš ten, to kolečko. Jo, kolečka, ty. Teď si to nalijdu tady do noťasu a bude po podcastu. Tak jsi vzal růžovou. Tak ty jsi říkal, že si mám vzít růžovou. Tak si poslech. Ale bude to docela divný, jsem si uvědomil. Proč? Protože tam, co jsem tady natáčel nedávno, tak jsem se dělal taky v růžové, mám pocit. Teď si nejsou jisté, to je tak budou dva díly v růžové po sobě. Jinak se to má tak, že půl hodiny. Já jsi natáčel jiný videa na foťách nebo tak. Díl natáčet nemůžeš prostě. Pokud to nemáš propojený s počítačem, jakože já nemám zatím. Takže půl hodiny, pak to musím pauznout. Protože on prostě díl natáčí foťák. No a zapneš to znova. A zapnu to znova. Takže je možný, že tě prostě seknu třeba, nevím, ne. Uprostřed slova. Ne, já to dělám tak, že prostě, když jako je třeba, nevím, 20 minut. Jo, jo. A je nějaký takový jakoby, prostor, ne, dobrý, zastavím prostě, a pokračujem prostě znovu. Abych právě nemusel dělat takový to, ticho. Jo, hlídáš to. Takže je možný, že tě prostě zastavím dřív, nebo půl hodině. Ok, já nebudu určitě tak. To se uvidí, to říkají všichni, tyjo. Ten začátek je takový divnej. A pak vůbec jako nevíš, jo. A kolik jsi jich natočil? Tohle je 13. Ale jsi 14. ve finále. Ve 13. má slíbená jedna holka. Která má bohužel čas až v listopadu. A původně to bylo tak, že jsi mi slíbil, že prostě, když natočím 13. díl s ním, takže končím. Ona původně jako nechtěla do toho podcastu. Jsme tak byli spolu fotili a on řekl, ne, jako dobrý, tak jako tlačit to nebudu. Mm-hmm. A pak z ní vylazlo, že kdyby byla 13, takže by teda jako jo. Aha. Tam OK. Takže tady to stejně nepůjde jako ven, dokud nebude 13 hotová. No, počkej. Nechá domluvit, tak se dozvíš, tyjo, jak to je. S tím mám problém. A tady to byla původní myšlenka, jenomže ona je v Itálii nebo někde. A já jsem jako už chtěl začít tak jako natáčet, protože už nevím, prostě nějak si mi tak jako chce. Tak jsem si říkal, že to udělám tak, že jako natočím, normálně budu pokračovat, ale vynechám tu 13 a 13 třeba zveřejním, až to prostě spolu natočíme, někdy v listopadu jsme domluvení prostě. No to bude takový tematický, štírka, já jsem štír, tak to bude taky srandovní. Takže, zatím, takže to, tohle vyjde, ale nevím taky kdy. Chci si přetočit nějaký 2-3 díly vlastně. Abych pak jako nemusel hrotit to, že nemám co ven a domluvat se nejrychle s někým a takový, protože proto to nedělám živě vlastně. Protože nikdy nevíš, jestli tě lidi přijdou, nepřijdou. A má to pravidelnost nebo nemá? A když jsem to dělal, tak jsem to dělal, takže po týdnu vždycky týden jeden podcast. Já jsem to začal dělat prvně na Instagramu v pondělí jako živáky, normálně živě. Mm-hmm. Ještě když jsem bydlel v Jeseníku. Jsi v Jeseníku? No, já jsem v Brně zpátky od nového roku. Jsi z Brna, pak jsi byl v Jeseníku no, a původně no, jsi z Brna? Ono jsem toho prošel víc. Jako, a jako původně ale, jsi otuč? Ale původně jsi v Brně, no, a z téhle ulice. Kecáš. Akorát jsem vyrůstal o vchod vedle. Docela srandovní. To jo teda. Úplně haluzuje, jsem jako narazil tady na ten byt úplně tak jako... Takže rodiče bydlí vedle, ale u patro, o 3 patra víš. Aha. Sranda. Asi sem patříš. Jo, a jako líšeně super tady. To je jako jedno z nejlepších sídlíš v Brně, si myslím. Mm-hmm. Tady už je jako ta periférie, takže tady už je les. Jo. A to si jako vzdušný, že to není namačkaný na sobě, že tady prostě strom, to pak uvidíš zítra, si se tam někde podívat. Teď jsem toho moc nevěděla. Teď asi ne, no. Takže... No okej,
Já neznám Brno vůbec, takže... Takže tak. Takže nenapadá tě nic, na co bych se tě neměl ptat. Nestříhám to. Úplně jakože nutně. Samozřejmě, když padne něco, co si řekneš, hele, tyjo, já to tam vlastně nechci, tak se dá domů, že to vystříhnu. Ale úplně, jako, že bych to stříhal jako tak sám od sebe a nějak si s tím hrál vůbec. Prostě. Tak jak se to natočí. No mě nic nenapadá, tak, jsem jako celká otevřená, no tak uvidíme. Takže prostě... Když tak řeknu nic. Jo, jako domluvit se dá, jako, že se to prostě vystříhne, jo. Ale jako nedělám to úplně prostě, jakože bych fakt jako tomu sednul a strávil ještě další. Jasně. Prostě 5 hodin tím, abych to projížděl i tak, jako to vlastně si musím ještě jednou poslechnout, když to jakoby dávám ty půl hodinky dohromady, tak stejně to člověk musí podat. Fotky do toho dodávám, to mě pak pošleš nějaký fotky, o kterých se třeba budeme bavit. Jo. Tak to dávám, když se o ní bavíme, tak já tam pak dám, aby byla jo, jako vidět, o které se bavíme. Takže telefon tam vždycky dáváš. Telefon, anebo tam dávám normální fotku, jakože prostě telefon tam dávám. Já jsem toho neviděla. Otázka, co myslíš, na co se dívala? Jo, jen tak ani nevím, všechno možný, co mi jako tady... u těch umělců sobě tam dávám telefon, to jo. Aha, to jsem asi viděla. No. A ty, co sleduješ? Jo, jo, ale jako u tom podcastu dávám regulárně, mě pošleš ty fotky, o kterých se bavíme a já prostě mezi nás na tady picnu prostě, jako nějaký ten telefon, tak tam dám fotku. Jo. Aby vlastně jako viděli ti lidi, o čem se bavíme. Jasně. A i to vlastně zabere strašně jako času, že musíš najít ten čas, kde jsme se o tom bavili. Jasně. Teď to tam prostě dá. Takže stejně to jako poslouchám vlastně ještě minimálně jednou, než to nějak jako pro nějaký titulky, chujovinky prostě a tak. Jo. Takže i tak je zatím spousta práce, není to jenom natočit. Já to je jako... Já jsem právě začátku, když jsem dělal na tom Instagramu, tak jsem to vlastně stříhal potom. Protože jsem to byl tak, že jsem to nikdy nedělal, ale kam, tak jako věseníku zima, nuda, ty holky tam fotit nechcou, nebo ne to, co bych chtěl, jako já, to, co by mě bavilo, tak jsem prostě začal dělat ten podcast v zimě, že jo, v pondělí, pokud jsem to měl nazvaný. A ten jsem stříhal za začátku, když jsem fakt jako poslouchal, teď jsem, když jsem byl jako prodlevý, tak jsem tak jako zkracoval, aha, aby toto... Zjistil jsem, že některý slovíčka opakuje jak dement. Jo, ty sám. Já sám, tak ty jsem pak jako třeba vystříhával, aby jí tam nebylo prostě 50 v té hodině. Tak... To já říkám prostě a taky to piť. Jo, prostě, kdyby jakoby a tak ty. Tak to už teď nedělám prostě. Tak, tak to je ale už... dobrý. Ale pravda třeba, že já tím, jestli to poslouchám, tak pak jsem si to dával docela bacha, jakože prostě člověk jo, k tomu přemýšlí. Jo, prostě za sebe reflexe zafungovala. Už si jako to uvědomíš, jo, jasně, používáš to stejně. Teď vlastně po půl roce zhruba. Vlastně. To je hrozný slovo. Takže no. Teď, jak jsem to natáčel, jsem byl nervózní úplně. Jako po dlouhý době jsi natáčel teda? No já jsem, no, to je tak, já jsem, vždycky to mám, tak jsem to měl, že vlastně v zimě, vlastně. Teď to budeme furt to. A přes léto jsem prostě řekl, že to dělat nebudu. Jo. To od začátku jsem tak měl nastavený, že prostě to budu dělat jenom, když je zima hnusně. Jasný. A přes léto chci být prostě venku, nejsem ten typ, co prostě sedí u počítače. Ty máš hlad? Nevím, asi. Nemám hlad, ale křičí mi břiše. Prostě jsem dlouho nejedla. Tak jako, já potřebuji, aby se mi stáhlo bříško. Ježíš, to není napevno. Tak není napevno stůl. Já to schodím určitě. To. Tak to já odsunu ten noťast. Takže... Nemáš vrtačku. Ne, ale tak nebudu to dávat dohromady, když tady furt jako dávám dopryč a to, dobře, protože dobře, to tady není, rozumím. Ten stůl tady není normální, že? Já vytáhnu okrát na podcast. Aha, dobře. Vidíš, jak je to tady obrovský. Dobře. Ale my ty nohy jsou docela široký, takže jako... Dobře. Já to budu myslet. Možná po dnešní díle ho budu šroubovat. Nic, jo. To už bude pozdě. Tak má ten pokec teda. OK. Takže když nic nenapadá, tak začneme. Vítám vás u dalšího dílu podcastu Tváří tvář, kam jsem si pozval tady fotografku Míšu. Vítám tě tady. Ahoj, díky. Čau. Ty jsi přijela z Budějovic. Jo, přijela jsem z Budějic. Budějic. Budějic, dobře.
Takže to je odpověď pro všichni, co mi odpovídají, tyjo, že do Brna je to daleko, že nepřijdu na podcast, ale jinak by přijeli. Tak. Skoro 4 hodiny jsem měla. Takže všechno jde, jenom se musí chtít. Mm-hmm. Super. Jsi teda fotografka, nebo ještě, jako jak by ses ty sama popsala? Tak fotografka, asi i modelka. A, jako, a matka. A tak. Jak dlouho fotíš? Fotím, no, tak 15-20 let určitě, ale nějakým způsobem profesionálně chvíle, pár měsíců jsem se rozhodla. Profesionálně, ty, to je zajímavý slovíčko, jako co si pod tím, jako mám představit teda profesionálně. Jakože oficiálně a lidi, kteří třeba nejsou mý kamarádi, nejsou moje rodina, cizí lidi. A to bereš jakože profesionálně. Ne, to jsou to asi špatný slovo, tak komerčně, nebo že si třeba vezmu i peníze, jo. Víš? A pamatuješ si taky ten moment, jako když jsi řekla, chci fotit? To nemyslím, jako třeba první focení takový, ale takový, když jsi prostě jako uvědomila, že tě to baví. No to bude tak všech 15, když jsem si koupila první foťák. Koupila si to sama? Koupila jsem si ho sama, jsem si ho zaplatila za své našetřený korunky. Tak to je super. Koupila jsem si Olympus Miu. Protože to byl v té době jediný takový dostupný foťák, kterým se dali fotit selfiečka. On fotil na 30 cm. Byl to ještě foťák na ty filmy. No tak ten jsem si pořídila, abych se mohla fotit. V těch 15-16. Selfiečka na filmy. Mm-hmm. Se blbě kontroluje. No. Taky jsem začínal na filmu. Akorát, že na praktiku teda, no. Tak v té době jako jsme netušili, že bude něco jako dneska, že jo. No a co si myslíš, že třeba bylo ta lepší, že fotit na film je lepší nebo digitál? No teď mi vyhovuje to, co je, no. Jako, kdyby mi vyhovoval víc film, tak budu fotit na film, ale já mám asi ráda tu kontrolu nad tím a možnost si vybrat, takže pokrok podívat nezastavíš. Se, jo, smazat, přesně, znovu. Přesně, jo. Vyfotit to 20krát a vybrat si ten správný úhel. Ale všechno má svý kouzlo. A fotila jste od začátku lidi, nebo jak to máš, jak byl ten vývoj? Hlavně lidi. Hlavně jako dlouhodobě fotím sebe. To jsem si všiml. Vidíš, to, jaká byla cesta, ty jo? Cesta se? No. Náročná. Dlouhá. Dlouhá. A stihla jsi fotku. Stihla jsem fotku, no. Zastavila jsem se v kukuřici. A když začalo zapadat sluníčko, tak jsem si řekla, že je taková krásná zlatová krajina, tak jsem zastavila a ještě jsem se fotila se stativem v poli. Jsi s všim, jo? Tak jsem to prodal ten Instagram ještě, tyjo, než přišla jste. Jo. Takže aktuální věci jsem si všim, tyjo. Takže když mě to popadne, tak je dobrý, že fotím sebe, protože můžu hned všechno zrealizovat. No a sebe fotíš jak dlouho? Takže... No tím jsem začala právě. Začala. Tím jsem začala. A důvod? No, nevím. No tak vždycky se mi líbily fotky, tak asi jsem sama chtěla tvořit fotky. Zajímala jsem se o umění a tak dále. A možná taky nějakým způsobem si zvednout sebevědomí těma fotkama, protože na těch fotkách vypadám líp než ve skutečnosti mnohdy. Možná to byl velký důvod, no. Nějak se jako sama se sebou popasovat skrz ty fotky. Asi něco takového. Jakože autoportrétně právě přijde jako docela těžká disciplína, no. Jakože to pro mě není úplně jako jednoduchý. Mně to asi přijde úplně to nejsnažší, nebo tak strašně přirozený, že když pak fotím někoho jiného, tak mi to přijde daleko horší, těžší, protože já vím, co chci, já vím, jak chci vypadat, jak se mám zatvářet, jak mám se naštelovat, ale je horší pak to sdělit někomu jinému. Pro mě. Takže v tom vidíš jako hlavní výhody, nevýhody. Oboje. Oboje. A co tě jako na tom autoportrétu baví teda nejvíc? Asi ten proces, to focení i pak ten výsledek. A nějaký ovace. Řešíš, jako teda jako... No, tak jako dělá mi dobře pochvala, že jo. A pochvala ve stylu srdíček, nebo fakt jako, že ti to napíše, nebo řekne osobně, co si to myslí? Všechno. Tak ty srdíčka asi tolik ne, ale tak jako
Když mi lidi píšou, že se jim to líbí a že chtějí ještě a víc a tak, jakože někdy už to hraničí s takovýma jako návrhama a tak, ale... Návrhama. No. Takže ti píšou jako chlapi, jo, víc. No tak víceméně hlavně. Hlavně chlapi. Hmm. A tak ty fotíš, ty to nejvíc ne? Oceňujou. A tak ty fotíš, ne? A i ty chlapi. Jo. Fotím chlapy taky. A to tě baví? No to mě baví hodně, protože chlapy se moc fotit nechtějí a myslí si, že vypadají strašně. A proto je to pro mě taková výzva. Jo, že jako přesvědčit o tom, že to jde a udělat jim nějaký hezký fotky. A já se hodně pohybuju v prostředí seznamek a tam klukům vyloženě nabízím, že udělám fotky na ty seznamky, protože když by si to tam projel jako holka, tak zjistíš, že to je úplně šílený panoptikum historických fotek za posledních třeba 5-10 let, kde chlap je nejdřív s vlasama, pak už řídne mu to, pak už je bez vlasů. A to jako nechceš na té seznamce, kde jde o ten první dojem, že jo, tam by to prostě mělo být jasný a tak no. Tak jasně, na druhou stranu je dobrý tam ten vývoj aspoň vidět, jo? Než kdyby byl s vlasama a přišel bez vlasů. Tak já jako holka chci vidět, s kým jdu na rande, a ne jako jak ten kluk vypadal před 10 lety. Jak, jasně. Takže jo. Klienty hledáš na seznamkách? No, taky, no. Hlavně, jo. Vlastně jedinými klienti byli ze seznamek. A píšeš jim ty, nebo to máš jako napsaný nějak jako v tom svým? Mám tam ten textík místo nějakého ahoj, hledám tady partnera, tak tam mám ahoj, nabízím focení a tak dál. A v tom textíku a ty kluci mi musí napsat sami. Takže tím nepíšeš? Ne, já jim nepíšu. Když vidíš, jako, že ten má hrozný fotky, ne. Tak jako nesedneš a nenapíšeš mi, když bychom nabídla. Ne, jako... ne, ale stane se, že mi kluci třeba napíšou, tak co jako říkáš mimo profilu, poraď mi, tak já jim něco napíšu a jako dál to nikam nevede, že bychom se třeba sešli na focení, ale tak jen tak o tom poklábosíme. A mě to baví, takže jasně, mě to nevadí. Jasně, a když ti takhle jako napíš, ať mu to zhodnotíš, tak... Tak jsem upřímná a rychle to tam hned napálím, jo. Pár vět. Mhm. Takže namazdíš se s nima. Ne. Prostě namazdí. První tvůj dojem a šibota. Přesně tak, první dojem, protože ten dojem má asi většina těch holek. A o tom to je, že jo. Tam jde o ten první dojem hlavně na těch seznamkách, takže jim řeknu, jako, že by s tím měli něco udělat třeba. Ale jsou tam i hezký kluci, který mají hezký fotky, jak jim řeknu, hele, v pohodě, dokud neřeš to. Tam jako, že to jako nepotřebuje, že třeba působí dobře, že jo, ty fotky má fajn. Co tady vlastně děláš na té seznamce? Jo, jako někdy se divím, že jo, tak ale zase to už je jako jiný téma, za, jako za jakým účelem tam ty kluci třeba jsou kolikrát, stejně jako holky. Podle mě jsou tam všichni úplně za stejným účelem, jako, ale... Jo? Jo. A to je jaký účel? Ty jo, myslíš, jako, že na seznamce jde takhle jako na internet sehnat jako nějaký dlouhodobý vztah? Jo. Jo? Já myslím, že jo. A myslím, že tam ti lidi proto jsou. Jo, určitě tam budou jít tady za tím účelem lidi. 100%, já jsem taky lidi potkala. Dobře, tak jo. Mám ty zkušenosti, že jako jo, že to jde. Protože v dnešní době jako lidi nemají moc možností, nebo v dnešní době, hlavně za to může hodně covid, že jo. Lidi přestali mít možnost se potkat někde osobně. A kde se můžou potkat? V práci, někde v baru, pak ty kluci mi říkají, že stejně nechtějí holku, která chodí chlastat, že jo, najít si nějakou zbytku v hospodě, takže to pro ně jako nepřichází v úvahu, tu práci mají třeba takovou, že tam nikoho nepotkají a na ulici nikdo neosloví toho, kdo se mu líbí. Na té seznamce je to hrozně snadný. To je pravda. Papír snese všechno, nebo text snese všechno. Je to tak, no, a to samý ty fotky, že jo. Člověk se schová prostě za to krásný selfiečko a jediná, no. No ale pak ta realita. No. To už mám taky vysledovaný, že co se týče kluků, tak ty většinou jako vypadají líp ve skutečnosti. Právě z toho důvodu, že hodně flákají ty fotky. Ale všichni ty kluci do jednoho, se kterýma jsem se setkala,
mi řekli, že u těch holek je to přesně pravý opak. Jo, to je pravda. Tě. Třeba jaká, když si doma focení, jakože třeba většinou z Instagramu, tak holka, která na mě působí, že je prostě třeba malá, tak je velká. A obráceně, čekám ty velkou holku a přijde prostě malá, jakože fakt, a to tak jako většinou je. Tak to jste ještě řekl jako docela tak jako kulantně, protože většinou spíš ty kluci zmiňují jako jiný jako výrazy než jako, malá a velká. Ale jako, jasně, ale mi se stalo fakt jako tohle, že malý holky vypadají velký a velký naopak vypadají malý. Že nikdy se mi nestalo, že bych řekl, jo, čekal jsem velkou a přišla velká, a vysoká teda. Co u mě, jaký máš dojem? Tak ty plně působíš přirozeně na těch fotkách, takže... Takže jako jsem úplně... velká, tak jak jsi myslel. Což taková, jaká jsi, jako prostě. Neřekl bych velká, okay. Určitě. Jako. Jsem trochu, tyjo, blbě. Což bych se červenala tady, to na svým vlastním podcastu, tyjo, jako. Tak se otoči do zdi, jako já. Počkej, já ti to spočítám v Patreon části. No nevím, na co mám čekat, no. No, takže tak, a ještě bych k tomu dodala, že právě od těch kluků jako jsou i senzační historky a ty kluci, když se s nima právě setkám na to focení, tak většinou mi vypráví, jako co tam hledají a co už zažili na těch schůzkách a tak, takže je to jako hodně zábavný k tomu samotnému focení ty historky a ty jejich poznatky, to mě baví, no. Asi brzo přijdu do Patreon části. No. Abyste si měli něco dívat, jo. Se rozumíme veselý historky z natáčení. No. Já nenatáčím, já jenom fotím. Neděláš nikdy žádný video? Ne, nikdy. Ani jako backstageový si nenatáčíš nebo tak? Ne. Ne, už počím. Ne. Žádný, ne. Normální otázka, jo. Ne, nedělám žádný video, který by bylo zveřejnitelný, tak. Takže děláš. Už se potím. Takže děláš videa. Kam to rozebereme asi později. Ne, ty, a co tě, třeba když počítá ty kluky, tak co tě na tom fakt jako baví, tyjo? Protože třeba mě osobně se jakoby fakt tak třeba jako mužský tělo nelíbí. Jo. A nevím, jak by ho jako fotil toho člověka. No, když pomínu takový ty fashion fotky, jakoby hodinky, když mají na sobě to, a to, to zapojíš. Když ty kluky fotím třeba na ty seznamky, tak jsou to takový jako běžný fotky. Takový civilní, prostě na ulici, u kafe a podobně. A nejvíc mě na tom baví asi právě spíš to seznámení, ten pokec tady na těch fotkách, protože ty fotky jsou celkem fádní. No, na Instagramu nemáš úplně fádní fotky kluku. No to nejsou ty fotky těch kluků z těch seznámek. A spíš mě zajímá, co tě baví tady na tohle. Tady na tom, tak to je právě jako věc, jasný, kterou dělám spíš, protože mě baví to, co mám na Instagramu. No. To není to, jasný, čím bych si třeba vydělávala, nebo nějaký business plán, to je vyloženě, to realizuju to, co chci. No tak jsi viděl fotky těch kluků, tak přijdou ti hezký, nebo ne? Jako zajímavý. Přijde mě zajímavý, ne, bych tyjo, ale říkám, to se smutno, že třeba se mi jako mužský tělo prostě nelíbí. A jako ten nápad mě přijde zajímavý. Mně, ale... jak který asi, ale... No tak jasně, museli bychom jít po fotce a víc o fotkách přímo. Obecně se ráda podívám asi na jakoukoliv fotku nahýho těla, takže mi to přijde prostě zajímavý. No, tak jo, no. Protože ženský tělo je hezčí prostě. Jak který taky. Dobře, mám slovíčka říct, jo. Ne, ale jako reálně si myslím, že když bys vedle sebe postavil 10 kluků a 10 holek, tak tam můžou být hezký kluci a hezký holky a obráceně, že jo. Samozřejmě každý má jako trošku jiný měřítka ty krásy, ale obojí může vypadat dobře. Jo. A tady za účelem tady toho focení ty kluky hledáš, kde teda? Taky na seznamkách? Tak... Nebo to jsou nějaký kámoši, nebo tak? Spíš jsou to většinou asi už jako kamarádi. Je seznamek. Taky. Nebo různý kluci, se kterýma jsem třeba chodila, tak jsem je zneužila na nějaký focení. To je jenom pro mě. Ne, to ne, Instagram. To ne, to já jako se vždycky zeptám, jo? Já tam nemám nic bez souhlasu. Správně. Ale jako měla jsem s nima třeba nějaký bližší vztah, proto i ty fotky jsou takový dost, jako bych řekla, intimní.
že úplně cizího kluka z ulice bych si třeba nepoložila asi do vany a tak. Proč ne? Protože bych se styděla. Já tady, taky já si tady položím cizí holku do vany klidně, tyjo. No vidíš, ty jsi dal. Jako nepřijím na tom nic, tyjo. Jako špatnýho, víš co? Já to taky, já neříkám, že to je špatný. To není to špatný, ale asi furt mám nějaký ještě trošku zábrany a stud a... Ale to se zlomí. Dobře, a jaký teda bylo první focení tady toho stylu, jakože nahatýho chlapa? Jak jsem se potom cítila, nebo tak, ty. Protože já, když jsem fotil první nohatou holku, tak jsem si připadala strašně jako nervózní předtím, abych jako na ní blbě nekoukal a takový, jo. Prostě byl jsem takový spíš z toho tak úplně... Tak to já nemám, to je zase asi a... úplně jiný, protože jsem holka. A, takže po mně spíš koukají ty chlapy, takže je to takový, že musím být právě hodně profesionální. A ty jsi oblečená, bo nenáhat. No, to jsem. Nebo nejsi oblečená u focení. Teď přemýšlím, jaký bylo první to focení, ale... Dělali jsme třeba pak i jako společný fotky nějaký, kde jsem nebyla úplně nahá, ale je to takový, no tak v letě toho moc nemáš na sobě třeba a ty kluci kolikrát to na nich vidíš, že tak koukaj a tak. Jak koukaj? No, mají různý třeba připomínky a jako zkouší lecos, no, takže... Takže musím to dost korigovat. No a myslíš, že jdou jako, že teda kvůli focení nebo kvůli seznámení? No, myslím si, že tak na půl. Půl na půl. Mm-hmm. Že najdou vyloženě jenom po fotkách. Teď nevím, jestli to vůbec mám říkat, teď už nebude chtít nikdo vyfotit. Dobře, tak to myslím, že je rovnou Patreon část. Dobrá, no, tak jo. Ne, takže jak se cítila u toho prvního focení, tyho nahýho? Tak určitě kluka. Jsem má nervózní. Nebo fotila jsi prvně dřív předtím nahou holku třeba? Jo, fotila. Tak jo, jako vždycky jsem trošku nervózní, trochu se jako bojím toho, abych nedělala nějaký kraviny, abych dobře ty lidi nějakým způsobem naváděla. Bojím se, aby to dobře dopadlo, aby se jim to líbilo. Takže jsem taková, jako, jsem nervózní, no. No a stalo se ti třeba, jako ti někdo řekl, že s těma fotkama není spokojený? No, ne, ale stává se mi, že ty kluci řeknou, ještě, že já jsem fakt hrozný, nebo jako, že se sami sobě nelíbí. Tak to je standardní problém asi u všech. Že se jako neradí úplně konfrontují s tou realitou. A ten i holky to samý. Ale jako... že by se jim nelíbily fotky, to mi nikdo neřekl. A ty jsi měla takový focení, kdy jsi řekla, hele, stojí to za starou bačkoru. Ne. Vždycky z toho něco vyleze. Jo, já jsem třeba jo, jasně, ale vždycky třeba mě jsem focení, když jsem říkal, hele, tyjo, není to úplně tak, jak jsem si představoval. Zkusíme to nafotit, buď to znovu, anebo to nafotím s někým jiným. A prostě ty fotky nedám ven, protože jsem nejsou spokojený. Vlastně jenom se mi stalo, že jsem takhle fotila jednoho kluka z té seznamky a ty fotky mi přišly takový, jako úplně se mi taky nezdály vlastně, tak jsem mu pak psala a druhý den jsem za ním měla a ještě jednou jsme fotili. Jakože z mý vlastní, no, prostě, jasný, však jo. Sama jsem chtěla, že jsme to ještě trošku přefotili, to je pravda. Na to jsem úplně zapomněla, ale jako nakonec to teda dopadlo dobře. Petr mi přijde super si jako přiznat, že prostě se to nepovedlo. Jo. A s tím člověk to musí jako probrat, než mu poslat ty fotky s tím, že jako to je tvoje práce. Jo, jo. No a pak jsme to takhle vlastně udělali. Mi se tohle jednalo, že mi jako teda holky řekli, že nejsou spokojený. Jo? A ty jsi to taky tak vnímal, nebo tě, jako překvapili tě tím? Vnímal, jako nemyslel jsem, že jsou špatný a že by jako mě na to řekli, že prostě že se jim to nelíbí. A většina lidí, co ty fotky potom viděla, pak stejně se jako oni si s tím zveřejnili, tak říkali, jako, že nechápu, co se jim nelíbí. Aha. Ale prostě snad prostě mi řekli, že prostě se jim to nelíbí, no. Aha. Jakože jinak moje fotky jsou super, ale že prostě ty naše... A neví proč. Bylo prostě to tím, ne... že se tam ty holky jako nelíbily sami sobě, nebo fakt ty fotky jim prostě přišly? To je to, že mi nedokázala prostě říct, jo. Jako proč. No. To jsem se jako ptal, že prostě jako nedokáže říct, jako proč. Mm-hmm, Ale říkám, zveřejnila jsem jako na svém Instagramu, a... takže asi až tak úplně průšvih to nebyl, jak by pro mě nedala. Jako no. Jo.
No, tě pak ukážu klidně, no. Okej, okay, to jsem teda. To jsem fotil poprvé dvě holky spolu, no. A ještě v ateliéru úplně poprvé jsem byl. Tak, a to já jsem jim říkal, hele, vůbec jako nevím. Budu poprvé fotit dvě holky, poprvé budu v ateliéru, výsledek může být všelijaký. Takže to jako dopředu jsme se tak jako bavili, že fakt jako... Jo, prostě to nějak dopadne. A nevím, no. A neodradilo tě to potom? Ne. Nesklamalo tě to nějak? Ne, no a pak jsem si jako vážil toho, že prostě řekl, hele, ne, mi se to nelíbí. Jo. Nemám rád takový to napad, když jako ti člověk, to je jedno, koho fotí, řekne, hele, pěkný fotky, super. A pak vykládá, že to stalo za hovno, jako. Tak to je jako daleko horší, než když ti prostě napíše na fejerovku, hele, mi se to prostě nelíbí ty fotky. Jo. Jako jestli si o sobě spíš nezačal trošku pochybovat. Mě by to asi trošku, jako asi bych pak znejistila, jako sama se sebou, kdyby mi někdo něco takového řekl. A tím, že mi nedokázá říct, jako co se jí nelíbí, jo. Tak to jsem to brala tak jako, hele, prostě to její pocit. Jo. Takže já jsem si to jako neměl ani co vzít, jasně, jako že... Kdyby mě jako řekl konstruktivní kritiku nějakou, tak dobře, tyjo, tak tady jsem to podělal, ale... No a jinak se setkáváš s nějakou kritikou? Nemyslím třeba od lidí, který fotíš, ale obecně od kohokoliv, že by tě někdo prostě kritizoval. A co se týče jako fotek, no. Asi úplně jako ne, jakoby tomu, co fotím. I když pravda, že občas, tyjo, já nevím, si funguješ na Facebooku. Na těch skupinách, no, na skupinách. Právě fotoskupiny. Tak tam já naopak dávám právě fotky, u kterých vím, aby mě ti lidi prostě sejmuli. Jo. Že tam spíš tak jako provokativně dám něco, co vím, že prostě lidi prostě po mně půjdou a budou k tomu psát i komentáře. Jo. Takže to je takový jakože a pojďte. Mm-hmm. A baví mě to prostě číst, mm-hmm. Jako to, jak to, ty nejsi fotograf. Jo. Jo, jo. To tam píšte. Tak to jako neberu, ale jinak jako asi úplně ne, že by mě, tyjo. Krom toho, že se jim prostě nelíbí, co fotím, tak to je zase jako něco jiného, že jo. Mm-hmm. Ale jinak, jako, kdyby dostával nějaký hejty, to je jako vůbec... Občas těším, že jsou arrogantní kokot, no. Protože, tyjo, jsem měl taky období na začátku hlavně, kdy jsem vlastně se snažil jako s těma holkama jako vycházet strašně dobře a vlastně víceméně, co si řekli, tak to jsem se snažil prostě udělat, tyjo, když nepřišel na focení, domů jsem další termín, třetí, čtvrtý. Jo, jo. A furt jsem se snažil, že to má být jako za dobře, teď prostě ale nepřijdeš poprvé, tak po druhé platíš a tak dále prostě. No. A pak už jsi prostě arrogantní kokot kolikrát, no. Jo. Protože prostě nepískáš, jak jako oni chcou. Mm-hmm. Tak to se mi občas děje, no. Protože se s nimi jako fakt nemazím. A to je celkově jako s lidmi, jako já se takový, jako, že si nenechám úplně serát na hlavu. Ale tady s tím, že jsem začínal fotit holky, pár holky fotím, víceméně co začal covid, takže jako ne moc dlouho, mm-hmm. Jako lidí celkově. Takže jsem byl takový, jako, že jsem potřeboval to portfolio a to, tak jsem byl furt takový jako hodný, ale... A lidi jsou strašně nespolehliví. Nespolehlivý a dokážu strašně využívat hlavně, když jako prostě cítí to, že prostě s tebou můžou takhle prostě mávat, mm-hmm. Tak to dokážu sakra využít. Jako no. Mm-hmm. O tom byl třeba právě podcast rozťou docela, no. Tak byl takový emoční. U toho jsem právě třeba čekal, že jsme se bavili, že to bude takový ten, co ty lidi bude zajímat, že to fakt bylo hodně osobní. A tam to úplně jako nefungovalo. Mm-hmm. Což mě jako třeba jako překvapilo, že jsem čekal, že to je jako daleko aha. Větší ohlas mít třeba. To bylo fakt, jsem si do duše fotografa, jako tady ten podcast. Tak to se podívám. Tak, teď je tam vlastně příští víkend, za ním jedu za Rostěm, to bude mít výstavu, tak se tam chystám podívat na vernisáž. Ale nemusel to dělat v neděli, tyjo. Mohl to dělat v sobotu. Mě to bylo zajímavější. Ty pondělky. No, pondělky, tyjo, teď jsem měl o víkendu akci a do práce nechceš jít, tyjo, po akci. No to už jsou starý. Bude hůř. Hmm. Já jsem teda jako nikdy extra nepil. Nejsou žádný takový jakože pič. Vždycky jsem na ty akce jako co byli řídil a podobně. Aha. Radši, než abych jako prostě tam gugal. Prostě bych si dal třeba jako jedno pivo a tím bych jako ukončil. Jo. Nejsem, nejsou jako fakt nějaký takový... Nebo za večer prostě flašku vína s někým, jako že si dám, ale
ale že by se třeba zbubrlíkovat, ty jo, vůbec. Tak děláš takovýhle věci užitečný. Takže radši řídím, nebo jsem řídíval spíš. A taky jsem se s nimi nepáral. I jsem je vysadil. Tady 20 kiláků od Brna. Měli bordeli, jsme jeli zpátky, kam ty zastavím opět ven. Aha. A šli. A šli. Však ty se vrátíš. A jela jsem domů. A příští víkend ty seděli a byli hodní. To už bych asi nesedla k tobě do auta. To víš, tak do mě šťouchali a tak, jo, prostě dělali ty hovadiny. Tak jsem prostě vysadil a šli pěšky. A ono to funguje. Tak s dětma. A příští víkend prostě ještě rádi napsali, ty, jestli pojedu. Jo. Já bych řídil, jo. Ale už byli hodní. Tak to jako mám, ty ono. Úplně. Nic, vrátíme se k tomu focení. Nějaký takový, jako co bys třeba si jako chtěla zafotit? Máš něco takového? Jo. Chtěla bych fotit ještě jako víc intimní fotky. Lidem. Intimní. Třeba? Třeba lidi při sexu bych chtěla fotit. Takový trošku jako porno fotky, ale hezký. Počkej, porno fotky nebo hezký fotky? No, to zároveň, rozdíl. Zároveň. Aby to nebylo takový to, co na tebe vypadne, když si otevřeš amatéry. Ale fotky, které ty lidi by si mohli dát třeba na zeď. Prostě hezký, ale přitom hodně intimní. To bych chtěla dělat. Jako pravidelně, než se vyzkoušet, ale klidně to fotit, no, jako klidně pravidelně. No, klidně to fotit pravidelně. Na amatérek seš? Jo. Už jsem z toho udělala profil. Tak s tou nabídkou. Ale zatím mi píšou spíš samý takový jako slintáci. Nikam to zatím nevede. Jako podle mě vlastně jako spíš vanilové. No jako, právě. Protože já jsem tady tohle měl taky. Protože mám tak, jako, že si chci nafotit jako lidi při sexu, porod, svatbu, takový ty prostě životní události. Něco už mám. A právě jsem taky slyšel jako, na profi, jako jsem měl na amatérech, aby prostě tam někoho oslovil. No. Jako, za účelem tady to, že potřebuji jako, do té mého projektu prostě někoho sehnat. A spíš to fakt jako o tom, že ty lidi tam tak jako rádi kecají, píšou a když přijde na věc, tak jako s tou vícovou. No. No, přesně tak. To zatím je. Zatím jsem to teda nezrealizovala. Třeba si to povede. Třeba. Ono to je jako docela jednoduchý, jsem zjistil, jako ty lidi pak jako ve finále sehnat, jo, no, tady na to. Jo. Když pak jako už víš, ty jo, tak už jsem tohle už mám nafocený. A mám asi další tři páry, co jako nemají problém, když se na to domluvit. No. Ale takže by to bylo spíš jako za tím účelem, že ty to chceš, než že oni potom touží. No, mi to asi jako jedno. Tady někteří jako fotí pravidelně, tady tohle z toho. Ty s tím jako fakt nemají problém, že to baví, prostě se u toho nechá fotit. Jo. A já myslím, že si to povede. Doufám. Já jsem si začátku myslel, že to jako je nemožný. Protože jsem právě jako, že to tak jako v okolí těch jakoby znám jejich nějak, jako, nebo tak jako to. A to jako to je marný, že jo. To je jako, když ještě tě lidi znají, tak jako tam je další jako level. To mě jako, ani nenapadlo. Jako, že prostě, však, ne? Ne, jako, to vlastně ani to jako nikdo neví. Já teď to tady říkám, že jo. Tak když tak jsem k dispozici. Však, ať ti napíšou, jo. No. Odkaz bude na to. Já se tímhle tím úplně jako nechlubím, ani jako, jak říkám, mám to na těch amatérech a jinak tady o tým touze ví málo kdo. A to je škoda, já jsem to jako normálně jako fakt jako prezentoval. No, ale já jsem to prezentoval, protože fakt jsem chtěl jako ten porod, to, jako, že fakt jsem měl prostě ty životní události. A já jsem se s tím jako s každým se zeptal, a jo, a chci si prostě nafotit tady tohle. A to je zajímavý, tyjo. Jako, takže všichni to jako zajímalo, ale jako neště do toho. Jo. Ale jako všem se ten nápad líbil, finálně nikdo mi neřekl, že jsi prostě ho prase, jako to mi neřekl nikdo. Jako. No to mě taky ne, ale spíš se všichni ptá, jestli se nechci přidat, takže... Dáme pauzu. Okej. Okay. No a kde jsme to skončili? U toho focení těch párů? U focení, jo, že jsou tam kecálkové a tak, jo, a že spíš bych chtěl, se přidáš. Tak takovéhle otázky jsou jako nejčastější. Jasně. A
Tady už to jako nakousla. Myslíš si, že to jsou vlastně jenom žvanilové, nebo by to bylo reálný? No, myslím si, že kdybych jim napsal, že se přidám, tak by to bylo reálný. Jo. Ale těžko říct, jako zatím jsem nezrealizovala žádnou tady z těch schůzek. Jasně. A-a. Takže těžko říct. Je to pravda, že to máš možná jako horší, ne? Jako, že v tomhle, jako, když bys chtěla tohle fotit? Ale i lepší. Mám to i lepší, protože zase třeba se mě nebudou ty lidi bát, že jsem nějaký úchyl, že jo? Holky se mě nemusí bát, že jsem nějaký úchyl, což u chlapa je takový, že když si dá takový lenzera na amatéry chlap, tak si myslím, že větší šanci mám já, než ten chlap, na to, aby se od něj třeba nechala holka nafotit nahá. Ale záleží podle mě, jako co tam máš za fotky. Jako když tam budeš mít profil bez fotek a budeš nabízet focení, tak je jasný, že si budou myslet prostě, jo, jasně. No to je právě to, že tam jako ty fotky nemám, že jo, protože se mi tam úplně nech... Jako... No jasně. Teď já... jako zvažuju, co tam dám, no. Já jsem měl, když jsem to začal, tak jsem měl nějaký schválený od nějakého holek, prostě, že tam můžu dát třeba jako rozmazaný obličej, ale že tam můžu dát. A ty lidi naopak, tam jsem dostal vlastně hej, to bylo jediné, co jsem dostal, tak jako jednu čočku, že ty fotky na materii nepatří, že to je moc umělecký. Aha. Jo, no, no já právě jako si myslím, že lidi by potřebovali do těch Alp tam lepší fotky, než ty, co tam mají, protože to je prostě jako, to je hrozný. Tak tam asi o to soukromí, podle mě těm lidem, jako, že jim čumíš, jako by, jo, a neřeší nikdo jako kvalitu. Myslíš, že jo? Já, já jo. No dobře, ty se na to díváš z pohledu toho, že tam jdeš jako fotografka, že jo? Ne, ale i kdybych jako třeba já si tam chtěla najít nějakého milence, což se teda fakt nestane na amatérech, tak prostě když jako tam uvidím prostě fotku úplně šílenou z hrozného prostředí, tak prostě mě úplně odpudí a nechtěla bych se toho chlapa někdy dotknout, kdyby třeba ve skutečnosti byl, já nevím, jako asi to jako na těch seznamkách ten první dojem dělá strašně moc. Asi je pro mě důležitý to, jak to celý vypadá. No, podle mě docela jako i text teda důležitý. No tak to taky, no. Když jsem tam jednu dobu byl, už je hodně dávno, tak jsem tam měl takový, to ani nechápu, jak jsem vyplodil. A měl jsem takový jako srandovní popis jako sám sebe prostě. A to tam byl jako, že amatér, anebo kvůli tomu focení? Ne, myslím na seznamce, to bylo nějaký baročko nebo takový, já už jo, nevím. Ne, ne na amatérech. Ne, na amatérech, ne, tam se mám mluvit, že fotograf a že si chcete. Tě, jo, tak jo. Jako to, když už teď už nemám ani alba žádný, už nemám žádný fotky. A už tam jako nechodím. Už nepotřebuju. Už jsem ten pár nafotil a už to vlastně nepotřebuju. Já už to mám splněno. Splněno, myslím, že můžu odfotit. Ještě potřebuju porod. Myslím, že nějaká holka rodí, tak chce to nafotit, jo. Tak. Tak jako to bych potřeboval, no. Jinak mám. A pohřeb ještě vlastně potřebuju nafotit. Pohřeb a porod. Tak to ti doufám nepomůžu ani s jedním. Nejčastější reakce vždycky, když se mi to jako vykládám, ne? Tak u jednoho člověka, říkám, ne, u jednoho člověka ne, to bych asi úplně nedal ani já, tyjo. To bych musel zabít, tyjo, to potom. To jako pár takových reakcí bylo, no. Takže si chci jako mít jako často sběr u jednoho, takhle, tyjo, jako ne. Je mi jedno s kým, ale tady ty životní události. No, to je něco, co jsem chtěl říct. Jo, tak a dobře. Ta, tu seznamku si říkal, no, že jsi měl. No, a prosím, takže ten popis dělá pojem taky hodně, ty on jenom fotka a co tam člověk sobě jako napíše, já jsem to pojmul jako fakt tipně, já docela jako, hlavně jsem měl zpětnou vazbu právě na to, že super ten, že to není konečný, tyjo, furt to samý dokola a že to bylo takový jako srandovní. Takže by si byl úspěšný ve světě seznamek. No, úspěšný jsem nebyl, jo. Jako úspěšně jsem byl v tom, že to byl zajímavý ten profil, ale to bylo tak všechno. A když teda vemu, odkud nejčastěji máš teda klienty, který fotíš? Instagram, seznamky, no tak když, Facebook. Když se budeme držet toho slova klienti, jakože lidi, kteří teda mi fakt jako dali peníze za to focení, tak ty byly vlastně z toho Tinderu. Tam jsem nikdy nebyl třeba. Máš co dohánět asi, ti poradím.
A jinak ale fotím lidi asi jako ze svého okolí, lidi, který znám. Teď třeba, nevím, věděla jsem, že mám kamarádku těhotnou, no tak jsem jí napsala, že nechce nafotit těhotná, že jo, s bříškem, zadarmo, prostě. Takhle sama oslovuju lidi taky ve svém okolí. Takže známý. Zadarmo, proč zadarmo? No, protože se chci spoustu věcí vyzkoušet, že jo. A Jako když... neměla jste to robit těhotenský fotky? Tak svoje zase jenom. Jo, Svoje dobře, těhotenské to fotky je jsem jako... měla, ale ne někoho, takže jsem mi to Jo, nabídla. tak to pak Jako měla chápu, jsem volný jo. čas a já se snažím ten čas jako využít touhle cestou, no. Takže vždycky, když můžu, tak někoho zneužiju takhle na fotky a něco vznikne. To vznikne. No a ta, co tě baví nejvíc fotit? No, furt mě asi nejvíc baví fotit sebe. Takže kdybych si měl vybrat jednu věc, co budeš fotit, tak bys nejradši fotit prostě Kdyby sebe. si, no, kdyby si to ode mě někdo třeba kupoval, tak klidně. Ale jako lidi, prostě lidi, každopádně lidi. A jedno co teda? Těhotenské fotky, párové fotky, děti. Děti fotím svoje, to mi stačí. Určitě bych nechtěla stavět na tom, že bych fotila miminka a rodinky u krbu, u stromečku a podobně. To je věc, která mě prostě vůbec neláká. Spíš dospělí lidi 18 plus. Ideálně, ale jako vyfotím cokoliv, vyfotím oslavu dětskou, vyfotím cokoliv, jako je mi to v podstatě jedno a já jsem ráda za každou zkušenost. Ale když si můžu vybrat, tak lidi, Lidi. dospělí, různě. Různě. A nejradši sama sebe. No, je to takový nejsnazší, no, a zároveň jako Neodmlouvá, zábavný. nekecá do toho. Jo. Je to divný asi, co? Tak divný, asi ne, tak já těch autoportrétů jsem si pár taky udělal. A jako ono to má něco jako do sebe, že jo, prostě člověk si to tak jako nachystá. No právě, že ani moc, jako já třeba moc nechystám, že já se prostě rozhodnu, odstrčím gauč, nadám stativ a vyfotím se, no. Dobře, ty to máš asi jako Jako nějak trošku to jako... úplně neřeším vůbec. Dobře, jako ženská to má asi jako jednodušší než třeba chlap, kdyby si chtěl fotit sám sebe. No naopak zase, ty se nemusíš líčit, česat. Dobře, ale nemůžu se pokaždé fotit u bílé stěny. Myslím si, že jako ty máš jako daleko víc, když bude furt na stejném místě, víceméně, a ve místě jako něco na Jako sebe a jo, asi podobně, na tom furt něco to máš jako bude. jednodušší podle mě, než... Nevím. Asi jo. Ale tak já se nefotím jenom u bílé stěny. Třeba dneska jsem se fotila v kukuřici, když Jo, jsem sem říkám, já jela. jsem to viděl, jak to No, stíhám. takže jako bílá Kvalit... stěna to je jenom 20% toho všeho třeba. Kvalitně využitý čas, je na cestě, no. Taky chci fotit v kukuřici. Je pěkná teď, taková temně No, zelená. pěkná tam na tu vaši stranu dolů, jako. Tady už si No to myslím, bylo tady, že... kousek od Brna, půl hodiny. No tak půl hodiny to zbyla u Třebíče někde, ty. No, no, někde po cestě. Protože tady si myslím, že už jako kuříce zelená určitě jako není v No, okolí taková Brna. temně zelená je. No i tak si myslím, že tady už moc ne. No to je jedno, já stejně už to nestihnu. Když se chce. To je to moc složitý a ta, kterou jsem to chtěl fotit, tak mě otěhotněla, takže No tak, teď nemá čas. ještě nemá tak velký břicho, aby z toho byly těhotenské fotky. A nepotřebuji tam banáhata. To je jako, to zase jako úplně jedno. Píš ten čas na to není úplně teď. A už je docela zima. No, to je taky pravda, ale... Jako to je více mě stejně o nějakých pár fotkách, to není jako dlouhý focení. Spíš delší by byla ta příprava, Doprava. než to samotné focení, jako no. Plánuješ si focení jako dopředu nějak, extra? Jakože co budeš fotit, jak to bude vypadat? Moc ne. Spíš vůbec. Ne. Nemá žádný takový, kdyby si prostě si třeba si to skicovala, nebo tak, Ne, jakože to ne. vůbec, vůbec, vůbec. To jako ty fotky, to je víceméně náhoda, to je takový spontánní, co vznikne, no. Něco napadne, tak to udělám. Ale nemám jako nějakou představu něčeho, co bych přesně chtěla vyfotit. A ani nehledám žádný inspirace. Jakože mně přijde, že to dělá strašně moc lidí, že třeba mi napíše holčina a pošle mi 15 fotek.
takhle nějak bych chtěla vyfotit ve svetru. Nebo mi fotograf pošle, tady jsou příklady fotek, jak bych tě vyfotil ve vaně prostě, nebo a tohle já prostě nedělám. A všude máš prsa venku. Cože? A všude jsou prsa venku. Kde myslíš? No na těch fotkách, co ti pošle, ten fotograf, jak by tě fotil. Ne, nebyly tam asi prsa venku. Ne? A ne, tam se jednalo o obličej v mlíce, myslím. Ale všichni posílají nějaký inspirace, ať už jako to modelové nebo fotografové. A tohle já třeba nedělám vůbec. Jako ne, že bych se nedívala na fotky, ale že bych si řekla, tak takhle přesně to chci vyfotit, to bych si úplně by přišla jako samotný tak divný. Tak přesně asi ne, jako pro mě jako inspirace není špatná. Ale třeba já to mám tak, že když jako mám nějaký nápad a pak ho někde vidím, i když jako samozřejmě já mám v hlavě úplně jako nějak třeba jako jinak, že bych to fotil, tak pak se mi to do toho nechce. Jo. No já bych to měla právě podobně. Jako plásnu třeba noviny, vylepená stěna novinama, ale jo. Taky jsem měl něco podobného vymyšleného, pak jsem to viděl prostě u kolegy, co se ho sleduju. Máš fotku, ne? S novinama takovouhle. Ne. Na zdi. Jo, počkej, jako já, to mám, jasně, ale to bylo trošku něco jiného. Pravda. Ty máš těch fotek tak málo, že jsem těch asi 3 fotky viděla. Jo, ale tohle to je stará, jak tam jsem takovej, ty jo. No, ale tam je s novinama. Tam jsem v cípách, ty jo. Tam jsem se sám sobě hnusil, upřímně, jako. Až tak? Jo, já jsem byl, jak jsou teď, to jsem asi jako nejvíc jako silnej. Pak jsem byl fakt jednu dobu, že mi byl vidět žebra. To je právě ten příklad v té fotky s těma novinama. To je mi tam propadlo xích, toto. A normálně jsem se jako takhle půjdu klidně na koupák, hodím na sebe plavky a půjdu. Tam jsem se stýděl na tom koupáku výslíct, jak jsem byl hnusně hubenej. Fakt jsem nechtěl na koupák, že jsem hnusnej. A všichni proč, že byl hubenej, hnusnej. To stejně jako se mi třeba nelíbí úplně třeba jako hubený holky. Nevím, jako na fotce jsou na některé fotky super, jo, ale jako nechtěl bych doma. Tak prostě, holi, dobře se na to kouká, prostě. Na ty hubený holky. Myslím teď jako extrémně hubený, nemyslím, jako, že úplně nějaký takový, co mě jsou ty žebra, jako spousta ještě to, no, spousta lidí to ještě na těch fotkách to ještě vytahujou, jakože prostě jo, ty žebra byly vidět, tak to už se mi jako nelíbí. Jo, mám nějaký holky, s kterou jsem fotil fotky, protože tam se to prostě jako hodí, jo, tam prostě nemůže být silnější holka. Ale osobně jako radši, když prostě je ta holka jako prostě trošku plácenější, než prostě nějaká chcíplínka s prominutím. Já nemám taky ráda kluky chcípáky. Nevím, mám jako celkově třeba, když co fotím holky, tak co mám zpětnou vazbu jako od, samozřejmě většinou odborců, tak většinou se ptají právě spíš na takový ty jako holky, co se za co chytit, než tady na ty hubený, jako když s ním byly nějaký další fotky a takový, jo, na ty hubený se skoro nikdo se mě nikdy nezeptal jako na hubenou holku, jestli s ním ještě budu fotit, jestli budu nějaký další aha, fotky. To je zajímavý. Vždycky fakt tady na takový, jako že prostě. Aha. I baculky jsem nějaký fotil a jako ty měli odezvu, jako kam jsem říkal, hleděl, tyjo, to, co jako na těch Instagramech jim tam lítá, k těm fotkám, jako. Aha, zajímavý. Pro mě to je jako normální, že se baví s borcama, tak jako všichni to tak jako pro ně jako mají, že jako nechce úplně tady ty hubený. Doma. Oni se na to rádi podívají, ale myslím si, že doma chcou úplně jiný. Těžko říct, já nevím. Ne, můj pocit, no. Ten čas letí, ty 17, pauzu dáme. No, říkala jsi, že máš děti, jak jsou velký. 3 a 5. A tak to nic. Jsem se chtěl vlastně sledovat na Instagramu, ale... Ne, to mě asi budou proklínat, až mě budou sledovat. Jsem to řešil rok zpátky, asi. Mám 13-15 kluky. No. A začali mě sledovat právě na Instagramu. Tak jsem říkal, jako jestli je mám smazat, nemám, kam jako vlastně v finále, proč? Jako, zaprvé tam bylo mě, jako nemám nic, co by si nenašel ještě někde jinde. A daleko v horších verzích třeba. Takže mě veselé sledujou. Tak za to já se taky nestydím asi za ty fotky, co fotím. A ani za sebe, tak kolikrát jsou děti u toho, když se fotím, ale spíš tam mám jako na svém osobním Instagramu spoustu jejich fotek, že jo, a videí. Tak to se jim třeba nebude líbit.
ale to pak můžu smazat, no. Jo, no si nemyslím, myslím si, že jako ve finále, jako oni možná můžou být potom, jakoby, že se to nemusí líbit. No jakože máme si trapná, smaž to prostě. Ale budou rádi pak, že ty věci má jako podle mě. Až jim to jako dojde trošku zase jinak. Jo, ale jakože, teď mě vlastně bývalka psala, no jakože, jo, jsme řešili nějakou hovadinu. A bylo mi právě vyčeno, že fotím nahatý holky a že to vidí, ty jak to napsala. No děcka, jo, ale ona to napsala nějak jinak, jako já už nějaký slovo použila. Jako narážela na to, že mě sledujou, že jo, že naše děcka. Tak jako ve finále tam nevidí nic, jako, jo, to, co oni vidí, tak se je cenzurovaný. Ne, tam něco, co by prostě neviděli někde jinde. No. Jako, to, tohle, jako tohle hledisko vůbec neřešili. Jo, a to bylo spíš, když jsme řešili nějakou kravinu, ve které jsme se úplně nezhodli, tak měla potřebu mi jako jasně, prostě. Jasně, rejpnout. Já jsem to odpověděl se po svým, takže. No, tak tohle téma se ho neproberu, děti tě nesledujou. Ne. Na to jsou moc malý ještě. To přijde, je to maminka. No, ale já zase doufám, že budou takový, že to budou brát jako v pohodě, no. Že budou prostě, nebude to nějak pohorčovat, nebo bude jim to prostě připadat normální, nějaká nahota, takovýhle věci. Tak ty tam ani nemáš pro mě jako nic, co by bylo takovýho. No jenom tu nahotu, no. Tak jako je furt spoustu lidí, kterým to přijde, jako že dělám různé věci jako pohoršující. Až jako mě samotný nad tím zůstává rozum stát, protože bych přesně řekla, že jako nedělám nic úplně hrozného, ale lidem to furt nepřijde úplně běžný. No, tak to jsme u toho zase, jako je společnost. No. Jsme u toho, co jako je prostě normální pro společnost, že jo? A jako tak a jak pro jakou společnost, že jo? Já furt jako beru, mluvím o celkovém stádu oveček. Aha. A furt prostě je to škatulkovaný o tom, že pokud neděláš ty věci tak nějak, tak a děláš něco jiného po svým za sebe, tak jsi jako špatná. No, a je úplně jedno, jestli se potíš nahá, nebo prostě, nevím, na nic mi napadá další jako příklad. I hudbu, děláš prostě na hudbu, tak prostě a vybučuješ trošku z nějakého toho, tak prostě jsi divnej. No, je to tak a lidi jsou takový jako hodně pokrytci, protože jako je to třeba zajímá a líbí se jim to, ale přitom dělají jako, no to vůbec. Já nevím to vysvětlit, ale třeba jako intenzivně mě sleduje třeba jeden chlápek, který je prostě ženatý, má děti, úplně reaguje úplně na všechno, co kam dám. Píše mi, jak já nevím, jsem prostě sexy jako ve stručnosti. A ve finále těla napíše, no ale to kdyby dělala moje manželka to, co děláš ty, tak to vůbec to jako, to by nešlo. No jasně. A to mi přijde úplně tak jako hrozný. Tohle jsem řešil právě taky z jednou holku, kterou jsem fotil. Taky vlastně manžela doma. A pak mu prostě mu začalo vadit, jo, co fotí. A když si jako pak nějak k tomu sedli a řešili to a on jasně ukázal svůj Instagram, co sleduje, tak to byly právě všechny ty kozatý holky, ještě úplně ty. Jo. A to je ale úplně, já to nechápu OK, prostě. Jako, ale jako nech, jako jeho žena prostě. Jako na jednu stranu se ti to líbí a vyhledáváš to a na druhou stranu to považuješ za něco, jako já nevím. Tak. Já takhle nepřemýšlím, já to nechápu, no. To se jako líbí všem, i v té předchozí práci, to všichni, ty fotíš ty prasárny a to. Já jsem, už mám smazaný Instagram, tohle je můj třetí profil, a úplně ten první, co jsem měl, tak tam jsem se s tím fakt jako nepáral. Dělal jsem cenzuru, ale byly tam jako docela jako vozovká ostrý věci. Já spousta lidí říká, že mi nechápou, že tam je jako ještě sůl a podobně. Pak mě ho teda smazali. Ale ne jako kvůli tomu, co tam bylo. To bylo tak, že mi to chtěli někdo šlohnout. Instagram prostě to zablokoval, že prostě nepovolil nějaký přístupy a chtěl mi po mně ověření. Nějaký, jako co chtěli, tak já jsem jim poslal, ale pak mi přišlo jako vyjádření, že vlastně, když viděli, co tam je, takže mi to jako nevrátí. Jo. Ale úplně ten první impuls byl to, že mi to chtěl prostě nějaký Rusák šlohnout, prostě ten účet. No.
Jinak by ten Instagram si to vůbec jako to neřešil. A ještě vtipně to, když je to namalovaný, tak to prochází a v momentě, kdy je to fotka, tak je to prostě problém. A tam je takových malůvek, tyjo, na Instagram. Jo. Vysloveně porno, tyjo, a je to OK, tak protože je to prostě kresba. A... Ale jsem chtěl říct něco, jo, s tou prací. A vlastně všichni, oj, fotím ty prasárny a to. A pokaždé, když jsem prostě, to bylo v Jeseníku a jezdil jsem fotit do Brna, že jo. A pokaždé, když jsem se prostě v pondělí přišel ráno do práce, tak co, fotil jsi? Ukážeš nám to. Ale prostě o to fotíš prasárny, jasně, ale pondělí první otázka, tak co, fotil jsi? A jaký byl focení? A strašně zvědavý. Tak já jsem taky jako za prasáka víceméně. Nebo víš, jako ty fotky dělají takovou image, jako že jsem... No jsem prostě něco neúplně jakoby kousnutelného, třeba pro chlapy, jako že se na to třeba rádi podívají, ale mámě by mě nepředstavili. Jako takhle, kdybych to tak jako podala. Tak takhle to je. Což mi přijde prostě úplně uhozený. Ale je to tak, a jako já si do toho jdu a mi to jedno, já se tomu směju, ale přijde mi to prostě hloupý to mít takhle v hlavě. Tak ono to prostě, to říkám furt, je ta doba. Když děláš něco lidi jiného. Jsou různý, no. A třeba jako je smutný, že kolikrát škatulkujou a i třeba ty holky, s kterými jsem fotil, tak právě zase té práci se mě stalo, že tam prostě tam, zrovna ta vlastně taká často jsme ten podcast, tak my jsme spolu fotili. A ona pak za mnou se stavovala, jsem potkal na terénu a měl jsem pak přestávku vlastně na oběd, tak jen tak pojď do kanclu, ty dáme kafe, pokecáme. No a prostě do kanclu a tam byl kolega a strašně se mu líbila, byl super nadšený a to. A během toho rozhovoru nějak jako se jí zeptal, co se tam sama kecal, jakože jak jsme se vlastně poznali, ne? A ona, že s Tomášem jsem fotila. A on se s ním přestal bavit tu chvíli. Ne. A ona pak, jestli šla na záchod nebo něco, říkám, co je Marcel, ty opravdu takový nadšený, a teď najednou prostě ty, jo, nic. No jak říká, že se tebou fotila, tak mě strašně klesla. Říkám, ty vole, víc, co jsme spolu fotili, a teď jsem ukázal prostě ty fotky. Rifle, bílá košile, knížka, a to byly ty fotky, jo, to jsem, ale jenom, že říká, že jsem fotil, tak hned viděl už, ty, jo, nevím jak, ty, jo, si ji představil. A my jsme spolu nefotili jedinou, ty, jo, fotku v prádle ani nahatou, jenom fakt tady takhle prostě čistě oblečený. A on hned prostě už škatulkoval, jenom že řekla, že se mnou fotila. A je pravda, že to jako je spousta holek, no, takže co jsem s ním fotil, nějaký fashion fotky. A prostě řekli, že se mnou fotili, tak jako hned ze škatulku, že určitě máme i nahatý fotky. Patronu. No, že to zaplatí, jo. A zjistí, že ne, to kolikrát právě, tam mám taky, jo, neřeším úplně jako nahotu, že tam nemusím prioritně nahotu. Jako chci tam mít to, co mě baví. Jinak prostě si ty focení necháváme třeba platit, ale není pro mě priorita nahota. Kolikrát mi právě pak ti borci píšou úplně, se jasně, holka to postne, že to je na Patreonu a my se tam přihlásí, protože čekají, že tam bude nahá, že jo. Jo. Tak zkontroluji kámošku, jak vypadá. No ona tam není nahatá, že a pak píšou, a kdyby další se, ta bude tam nahatá. Nevím, kdyby další a nedokážu, že si bude nahatá. Teď prostě takové fotky nemáme. Ale prostě automaticky to čekají, že prostě tam uvidí něco no, víc, jo, no. Ono to tak trošku jako i na mě ale působí, jakože čekám, že tam bude něco víc, když, no. Ale ty tam vlastně píšeš jakože bez cenzury, protože ty fotky kolikrát vlastně jsou nahatý, ale mají zakrytý třeba na ty bradavky, tak je jasný, že pak tam jsou no, nahatý. Jasně. Jsou, no, ale jsou třeba jako v prádle, jo, není pro mě prostě priorita, ale já to mám, takže já potřebuji, no tak to ani na Patronu nejde, jako tam jako porno fotky nejdou ani. Třeba ten má ten pár, tak ten prostě jako na Patronu dát nemůžu. Kdybych jako to od něho dovolený, tak prostě Patron furt má nějaký pravidla, což je super, že to není OnlyFans, kde může dělat skoro všechno, i když tam tak nějaký pravidla mají. Takže ne, tak víc tam nejdu. Jednou jsem tam dal fotku, protože holka po mě chtěla portrét dole. Tak jsme ho vyfotili, ale to napadá, jo. No, říkám, jo, tak tam mě dám, za dva dny mě přišla zpráva, to smažu, že prostě tohle tam být nesmí. Aha. A přitom byl braný jako portrét, jako popisek tomu byl, že prostě to je portrét, jo. Ne. Cenzura. Ale jako tohle beru, jako na druhou stranu. I ten Instagram jako chápu, jako že co oni jako řeší, jo.
Ale blbý, že ten metr je tam jako dvojí, no, že to není jenom... Že když chápu, že prostě tam ty 13letý děcka a holky prostě ví, jak tam prostě holky ukazují zadky, prsa a podobně. A pak se tak fotí, tak si nemyslím, že to je správně, samozřejmě. Já myslím, že zadky a prsa už jsou dneska ale úplně všude, že už jako... Jako jasně, ale... Teď je plně, že furt odkazí na OnlyFans a podobně, že tam to fakt jako, tak jako to si nemyslím, že je jako úplně správný, že prostě jako tím lidí, protože kolikrát to dělají prostě 18letý holky a nemyslím si, že ví, co dělají. Jedou fakt jenom potom prostě prachy, ale nechápou, co dělají. No tak jako asi je, no. Tož jako pro mě není dobře, no samozřejmě. Takže chápu, jakože tu cenzuru nějakým způsobem. No ale jako když to nevidíš na Instagramu, tak to vidíš někde jinde, jo. Prostě máš YouTube, filmy všude, prostě. Já neříkám, že na to je špatná, jako dítě, já fotím tyjo, na lidi, ale... No. Ale prostě chápu, o co jim jde, no. Jako jo. Ale myslím, že jsou jako, furt jsou horší věci než bradavky. No je teda to něco, co bys nefotila, když už jsme jako nakousli takhle tohle téma. Co bych nefotila jako někomu? Jako fotografka. Co bys prostě nefotila? Kdybych se tebou přišel s něčím, že to chci prostě nafotit? Pane, jako nic nenapadá snad ani. Já třeba jako bych nefotil zbraně. Nebo třeba psali mi holky, že jsou fotit se zbraněma. Ne, vlastně jo, je pravda, nebudu. Že to mi zrovna včera říkal kamarád, že by mě chtěl nafotit u jeho auta jako s kuklou a se zbraní. A na to je fakt náhoda. A na to jsem mu hned napsala, ne, tohle já fotit nebudu s tím, já nechci mít nic společného, to mě prostě nebere. Ale kdyby to chtěl někdo po mně, asi jako bych se tomu úplně nebránila. Ale já třeba bych to nedělala jako ze své iniciativy, nebo abych v tom já vystupovala, to ne. Mm-hmm. To mě taky jako neláká. Ani mě to nenapadlo zmínit, teda když jsi se zeptal, prostě to je na, to je asi jako individuální, kdo by co chtěl, ale nemám nějakou zásadu, co bych vyloženě nedělal, ani nic mě nenapadá. Já mám prostě třeba jako tohle z toho, jakože zbraní, když jsem fotil, pravda, jako jedný fotky, ale Já možná i vlastně mám dvě fotky se zbraněma. Kamé taky mám, ale ta holka byla jako oblečená úplně jinak než ta zbraň ve finále, to pěst na boko prostě, jako její outfit a do toho prostě ta zbraň. Myslím, že ty fotky už jako ani nikde nejsou, ty, že ani ona si je pořád jako nikde nezveřejnila. Jo. A to je dobře. A to je jako fakt ne. A obzvlášť jako ty fotky, kdy jakoby míří ten člověk jako na tebe a takový jo, a vlastně, tak to úplně vlastně nechápu. Jo, ve stylu bondovek, nebo je to takový, když je to fakt stylizovaný, dobře, jo. Jako to v pohodě, ale to je takový ty army a to. No, jasně. To je jako... A jednou by to bylo taky strašně, jako, že mě fakt psal třeba jako pět holek tyhle po sobě. Chtěli, jako takovýhle styl. Když si jako zeptáš, co by chtěli fotit, aha. Mě by se líbilo něco se zbraní. Napíš někomu jinému. Jo. Tohle prostě ne. Jo, zase jako mě by to asi nedělalo problém ve chvíli, kdyby... To byla holka, která má třeba zbroják, je to její koníček, tak proč jako to nezdokumentovat? Mě by to teda nevadilo tohle. Jo, to je jako něco jiný. Mě třeba jako jedné holky se taky jako ptá, proč to chce fotit právě. A ona má jsou policajtka, nebo na policijní škole, nevím, tak to prostě chce jako z toho důvodu. No. Tak to mně přijde takový, jako když to zapojí, že teda policajtka to a nějak to jako do toho dáš, do toho tématu, OK, s tím taky jako, jako problém neměl se jako domluvit. Prostě to k ní nějak patří, že jako někdo chce. Ale takový chodit. Ty holky, že prostě to a pak prostě jo. Skvérem a to jo. Prostě. S tím jako nesouzním. Jo, jo. No, to chápu a já osobně na to mám ale tak, že fakt bych asi jako ke každému tomu požadavku prostě přistupovala. Jako fakt individuálně, nemám nějaký tabu. Když fotíš, nebo takhle, jenom Instagram, je něco, co tě na něm jako štve? Na Instagramu? No. No, možná, no možná fakt jako třeba to, že jim vadí ty bradavky. Jinak ne, já to nějak neprožívám, nic mě nenapadá. No.
Možná mě trochu otravují takový ty nabídky různých těch promo, ale to je věc, kterou prostě jenom odkliknu. Jako... Nemáš tam nic, co by tě štvalo? Nic mě nenapadá, třeba mi poradíš, ale ne, nevím. No tak dobře, tak kdybych byl tvůj klient, ty no. Mě děláš fotky, pošleš mě a já pak jako vložím na Instagram s tím, že vlastně, jakože ořežu vlastně, protože ten formát je takový, jakože to je pro tebe OK? No to se mi teda asi vůbec nestalo, nebo nějak to neskoumám, ale mělo by to být asi zachovaný, že jo? Nebo nelíbilo by se mi úplně, kdybys to někdo třeba nějak přefiltroval úplně. To by se mi nelíbilo, no. Jo, spíš jako mám tohle z toho, že mě jako vadí právě, že tady ty holky, kurva, vloží fotky. Jo, jo. A je tam prostě celá postava, ale oni tím, že to prostě jsou mi vyplněný, to počítá, jo, jo, asi nejde to vyplnit. Za to čtvrtě, že nejde na věčku teď jim to usekne na nohy v kotníkách a podobně. Rozumím. Teď je tam označil, jako, ty, ale to ve finále jako úplně, ta to fotka už úplně takhle. Jako zprasená, jako tím už jako se nechci jako prezentovat. I když jako všichni si uvědomí, jo, jasně, Instagram to ořezal, ale stejně prostě chápu. Si pamatuju to, že ta holka má useklý nohy třeba. Mm-hmm. No tohle by bylo asi lepší určitě, kdyby ty lidi jako nějak zkonzultovali, no. A ty se kousta ty filtry, stává se ti, jako, že ti lidi pošleš tím fotky a oni si na to pak jako prasknou nějaký filtr? No, spíš, jako stane se to, no, stane. A moc úplně se mi to nelíbí, no. Zrovna včera jako kamarád vystavil se na Instagram nějakou fotku ode mě, tak jsem mu hned napsala, že jako je to strašný, ta jeho úprava a ať to smaže. A dali tam až jako s mojí úpravou. A napsal tam, že to je jako tvoje práce, té fotce, co jako si dal tam on, že ho předělal. No, taky jsem ho na tohle upozornila, že to má udělat. Ale jako nějak to úplně moc neřeším, protože asi nemám ještě tolik toho materiálu, abych to nějak jako sledovala. Ale myslím si, že by to mělo být tak, že opravdu, když někomu udělám fotky, tak by je měl dát v takovém stavu, v jakém je dostane ode mě a ideálně mě označit, no. Jasně. Tak by to mělo vypadat a sama bych to taky tak dělala. Označuješ na fotka? Lidi? Jo, ale tak já mám fotky samý, co fotím já. Ale třeba modelku označím, když ji fotím, jo, když chce. Tam se jí i na to, jestli chce označit, i na to, který ty fotky použiju. Jo, prostě pošlu jí fotky a když se jí na některý zdá, že se netváří hezky, tak já tu fotku jako do světa nepošlu. Jako jo, ale to je zase strašně těžký. To jsme u toho, je to těžký. Že člověk sám sobě se nemusí líbit a přitom ta fotka pro tebe může mít úplně jako... Může, no. Měl jsem takovou fotku právě z prvního nahatýho focení, jsem měl takovou fotku, z které jsem byl fakt jako tam, ty boží. No. To bylo, že jsme fotili v igelitech a ona, ta holka tam jako polonahá, teď jakoby trčí z těch igelitů. A má tam, já řeknu, tupej výraz, ale nemyslím to jako špatně, právě do té fotky to bylo úplně, že jsem viděl, jako, jo, pecka, to je přesně super. A když jsem právě poslal tu fotku, že bych ji chtěl dát ven, tak ona, jo, jako ona je super ta fotka, ale se tam tvářím prostě strašně, že jo. Jo. A říkám, to je přesně ono, ne, jakože proto je ta fotka boží. A ona jo, ale jakože stejně jako prostě nechce. Mně se tohle taky stává a mrzí mě to, ale respektuju to. No, jako vždycky jim dám, jakoby... Ten můj argument, proč si myslím, že to, ale taky jako to na nich nesypu, jako bych přemluval, prostě řeknou ne, já jim řeknu proč jo, řeknou ne, tím to pro mě končí. Mm-hmm. No, ale prostě tady, tak jsme tu fotku jako žebrý, tak nebude nikde, OK. Za rok mě poslala mě fotku, jestli by mohla na Instagram. To byla ta fotka, kterou mě před rokem zakázala, že se tváří dementě. Kam bych teda, co to za fotku, co chci zveřejnit. Jak Anka, co jsi mě řekla, že tu fakt ne, jako... Ale ono... Za rok se jí prostě já to ale jako, chápu, já to jako, chápu. Mně taky třeba některé fotky, jako sama se nelíbím a pak odstupem času mi přijdou v pohodě. No a jak je prostě strašně těžký, že ti lidi se prostě vidí je to jinak. Těžký, no. A, a pak nevnímají ten art, jakože... A další věc je i, jako, i ta úprava, nejenom to, jak ty lidi na ní vlastně vypadají, ale i, že se třeba neshodneme úplně v té úpravě. To je, ale to je takových jako věcí, které by člověk musel konzultovat. No a necháváš si kecat do úpravy? No, úplně ne, ale třeba fotila jsem kamarádku, zase kamarádku, jen tak jakože
chtěla nějaký fotky s klukem a já jsem je nějak upravila a ona jako, že jsi to zdá moc přesvícený, že to vypadá jak z mobilu, no tak jsem to tak prostě nedělala, i když mě se to třeba líbilo. A jako, záleží o co jde, proto právě, proto fotím ráda sebe, protože mi to jenom nekecá, můžu s tobě nechci. To mě baví na těch autoportrétech, jo, protože se nemusím nikomu zavděčit. Ale jako to si do toho kecat nechám, jo, pošlu třeba tři fotky různě upravený a řeknu tak, co se ti z toho prostě líbí, jakou cestou mám jít dál. Mm-hmm. Jo, protože jako je pro mě důležitý to, aby ten člověk měl prostě radost z těch fotek, to je pro mě jako hodně důležitý. Ne, abych jenom já měla pocit, že to je super. Jasně, ale třeba jako já dělám nějakým stylem tu úpravu. Mm-hmm. Dělám docela do temných tyho tónu. A když po mě prostě holka cení, tak hele, ne, jako prostě, jako no, tohle je můj styl. A mně se třeba stalo, taky fotil jsem jednu holku z Hradce. Udělal jsem jí první jako, fotky, jako podle mě jsem jí poslal. A ona jako napsala, jako, jo, že super, jako, že se jí líbí, ale že prostě ona bych chtěla jako víc jako barevný a to. Tak jsem jakoby tu druhou část té série udělal prostě, abych se jako nějak právě zavděčil, jako dobrý, tak tu druhou půlku dělám jako nějak trošku jinak. Ale nebyl jsem to prostě já a máme, no ty fotky jsou hrozný, ta první série je lepší. Aha. Díkám, no, protože jsem po mně chtěl, aby dělal něco, jo, co prostě jo, já jo, nejsou. Jo. A on říká, jo, jak to dělí, tak jak to prostě máš ty, jo. No já ale osobně, když mě někdo fotí, tak mu do toho nemluvím vůbec. Jo, že právě jak asi mám oba dva ty pohledy, tak do toho prostě nemluvím. I když se mi tam třeba něco nelíbí, tak stejně do toho nemluvím. Nechci to jinak, protože to jako beru tak, že to je každýho styla, respektuju ty fotografy. To určitě, no. Ale jako nějaká komunikace je dobrá, ale prostě když ti napíšu, prostě chtěl je to moc tmavý, tak to trošku vytáhnout. S tím já nemám problémy, jo, ale nebudu prostě dělat barevné fotky, když je nedělám, jo, nebo nějaký styl úpravy, nebo vyhlazenou pleť a takový, ty po mě nějaký holka, ale řekni si někomu, kdo to prostě takhle retušuje a zaprvé to ani neumím vyhlazovat, si myslím, úplně to jako nedělám, jako nějakou retuš jako dokážu, ale ani se mi to nelíbí prostě, takže to dělat nebudu. Takže. Mně se to nelíbí na chlapech. Ale holky jako někdy upravím, retušuju. Ale už moc sebe ne, to už mě přestalo bavit. Jako co retušuješ? No pleť, obličej. Jako děláš, že ho vyžehlíš? Jako, že prostě někdy někoho trošičku vyžehlím, anebo třeba akné jsem trošku. No tak to jo, o tom se nebavím, jako že to nepatří na pleť, pupinky, to. No. Tak to jasný, to jako taky ale dělám. Ale i trošičku ty vrásky taky klidně stáhnu. A to je tak jako maximum těch úprav. Já nikdy bych nepracovala s Photoshopem, nějaký zvětšování, zmenšování, to ne, to ani neumím, ani nechci. No tak to už vůbec, o tom se nebavím. To jako, to ne, to ne. Tak mě holka řekne, chci větší prsa nebo něco. Jsi taková, jaká jsi. No, to s tím taky úplně nesouzním. Zdi i fotíš? Tady dáváš plátno, nebo kde? Plátno. Nemáš? No jo, odsuneš gaučík, jako já. No hodím ho tady sem. Jasně. Já, to je jako původně stejně, já jsem úplně nevím, jsem fanouškem focení vevnitř. I když poslední dobou, jako začalo, takhle, jsem se přestěhoval a já jako těch věcí moc nemám. A když jsem se stěhoval ze seníku, tak jsem měl 8 banánovek a z toho 9 jich bylo focení. Jakože prostě těch věcí mám jako málo, za minimalista. Aha. No a tohle je vlastně jako jediná polička, co já jsem si stěhoval ve finále, jako tohle z toho. Stůl, kde mám počítač. Nic víc jsem neměl. Nábytku. No vlastně jako tady tohle z toho vlastně, ta sedečka. No. To křeslo jsem neměl u našich už asi 6 let. Já jsem ho někde zbalil, že na něm budu něco vyfotím a právě chci té kukuřici s ním fotit. Aha. A pak, že ho vyhodím. Ale on je docela fajn a docela dobře se na ně fotí. Takový, vždycky já tam většinou začínám, jako když ty holky přijdou, to začínám na tom křesle.
když fotím tady. To vypadá dobře. Je takový, jakože prostě, no, ty první fotky, které jsou taky ten stretching před běháním, na to rozfocení, je úplně v pohodě. Všechny holky mají fotky na křesle. A ty jiné nejsou? Nebo jsou? Jak jiné? No ty fotky na křesle si jsou někde. Občas jako nějakou dám, ale většinou fakt jako používám spíš na to, že jako na rozfocení těch holek. Rozumím. A já se taky potřebuji jako rozfotit, nejsem takový ten jo. typ, co jako jo. od první fotky jede bomby. Vůbec. A stejně mám radši ty, když třeba hodinu, hodinu půl jako kecám před tím focením. Než přijít, šup a jdem na věc, ty jo. No to já mám ráda taky, že většinou jako fakt, se bavím. Stalo se mě s tým holku. V 11 večer jsme si řekli, že asi už fotit nebudem, že pade doma a sešli jsme se druhý den. Jako, prostě se tak super kecalo. Tyjo. No, no jasně. Nakonec jsme ani nefotili, no. Někdy se tak jako sejde. Jak to máš ty, teda? Když bys třeba měla popsat své focení od A do Z. To záleží jako, jaký focení. To je, nemyslím jako teďko klientský, ale když jdeš fotit něco svýho, co tě baví. No to zase záleží jako co, ale... No, tak nemyslím sama sebe samozřejmě, když fotit s někým. Co jsem naposled fotila třeba? Zaprášený, co? Trošku. Prase. Uklid si tady košíku. No, nebojíme, proto jsi přijela, takže zítra dostaneš ten... Tak kdy jsem naposled fotila někoho jiného než sebe, to já bych se třeba musela podívat na Instagram, ale... Tak už je to asi dlouho, co jsi fotila jako někoho jiného kromě sebe. Minulý týden asi jsem fotila, no, týden 14 dní. Nešaj mi na mikrofon. Tak jsem tam normálně, teď to nenatáčíš? Natáčím. Ty to natáčíš? Fakt? Aha. No jasně. Aha, tak... tak... no, naposled jsem fotila jednoho kluka. Který chtěl vyfotit právě jako svoje intimní fotky. Dobře, to mě teď nezajímá. Takže... Zajímá, jak vypadá to focení od A do Z. No tak, no ne, tak, ale to vypadá pokaždý jinak, ale většinou no. je to... No, takže se prostě pokecáme, no, nejdřív. Pokecáme, dáme kafe, půl hoďka třeba, no a pak vytáhnu foťák a fotím. A máš to třeba tak, že se s těma lidma chceš ještě před tím focením vidět, nebo prostě ti stačí se sejít, jdeme ve tři se sejdem, pak prostě kecáte? To zase úplně jako, zase neřeším, nehrotím, když by to bylo fajn kvůli času těch lidí a vůbec ta domluva je kolikrát je složitá. Na tom čase, takže to ne, to spíš, ale teď to po mně taky chtěl jeden týpek, že se mnou chtěl nejdřív jako vidět, pokecat, tak já jsem na to jako kejvla, protože já čas teď mám, ale jinak to většinou jako stihneme všechno. I ten pokec a pak to focení. Ale můžeme se třeba domluvit ještě na další. Mm-hmm. A ukazuješ třeba jako fotky během focení? No to úplně minimálně, moc ne. A že nechceš, nebo že prostě to po tobě nechcou? Snad nikdy nikdo asi neřekl. No ti chlapi se moc vidět nechcou, co? Nechtějí, no. A já sama asi taky nechci. Občas to teda udělám, že no, to se povedlo, koukej, já moc to nedělám. Ty to děláš? Já to dělám, protože dělám to tím stylem, mám nějaký set, co fotíme, pak jako dofotíme a já tak podspám na ty fotky. A nějak to jako dám té holce jako foťák do ruky, ať si prostě poliždí sama, protože kolikrát se zastaví nějaké fotky, to se jako chce podívat, já nevím, že když bych to překlapával. Mm-hmm. A hlavně kolikrát ty holky je třeba napadne, hele, a co kdybych ještě udělala tohle z toho? Jo, jo. Jo, super, to mi nenapadlo, pojďme to teda ještě fotit tohle z toho. Ještě než se převleče, tak ti to ukážu. A pojďme dobrý, tyjo, jdem něco jiný set, anebo prostě ještě napadne, hele, prostě tady pověsím se hlavou dolů ještě. Tyjo. To je ale dobrý nápad, no. Moc to nedělám, asi bych měla. Tak spíš jako proto to ukazuju teda, no, ty fotky. Že ty holky kolikrát prostě přijdou s nějakým nápadem, co by ještě šlo vlastně jo, jako v tom outfitu jí fotit. A mě to třeba nenapadne. Jo. Protože to mám tak jako, že já těm holkám říkám, já chci fotit tebe.
Jo, třeba mám nějaký nápad, mám nějakou havadinu prostě na focení, tady ho máš a děj si s tím, co chceš, a já tě budu toho fotit. Uh-huh, jo, že chci, aby do toho dala to svoje, abych já ju nestylizoval, zlom ty ruce tak, jo, spíš marči, když prostě ona tam dá to svoje srdíčko do toho. A je to i pak baví víc a i pro mě se jako pak ty fotky líbí daleko víc, jo, když jako prostě jsou to oni. Jo. S tím způsobem. Jo. Jenže třeba jako můj nápad, ale a ono si ho udělá po svým. Takže ukazuju, no. Tady kvůli tomu. Tak já budu asi taky víc ukazovat. Ale to je taky nahodilý. Já fakt jako nemám na nic systém, ani to focení je každý prostě jiný. Jo, já taky ne, taky to jdu prostě fakt punk, že jo, ale teď tohle mám tak jako zažitý vždycky. Ne vždycky, jo, někdy se prostě neukážu. Někdy to ukážu pozdě a ona ti řekne, ne, tyjo, to jsme ještě mohli fotit to, tak já se ještě převleču, nebo se jako vyká už prostě se to nevyfotí. No je dobrý na to přijít jako během, než potom až po týdnu, kdy ty fotky pošleš, no, to je zase pravda. Tyjo, ale mám to vždycky, jakože stáhnu fotky, teď to prostě jako projíždím, než jako pošlu ten k tomu výběru, tak promazávám. Ty a stejně na něco přijdeš. A pak si ty kokos, jo, proč jsme jo. prostě nevyfotili tady takhle to. Vždycky mě napadne nějaká fotka, když tady projíždím, že jsme mohli ještě udělat tohle. Vlastně nebo žádný focení, kdybych si řekl, ty pecka, to je prostě přesně ono. Jo. A zase to tím, že to nepřipravuju, že jo, no, takže vždycky se najde něco, co prostě nevyfotíš. Jako kdyby chtěl člověk po konkrétní fotce, tak no to je právě, jako bys měl tu inspiraci a chtěl ji jako stoprocentně zrealizovat, tak to jako jde, ale já to dělám přesně tak, že to taky neplánuju, nevím co a nechávám to tak nějak samo plout a něco vznikne, no. Nic, teď to ukončíme, YouTubeovou část. Ty si mi tady podepíšeš na závěr ještě, budeš tady číslo 14, už jsme se o tom bavili, proč. Číslo mám napsat? Jo, dáš tam hashtag, číslo, 14 a buď tu se podepíšeš, nebo tam budeš namalovat něco, vlastně cokoliv, není potřeba, aby to byl podpis, můžeš udělat cokoliv. Můžeš kreslit, můžeš psát. To já se podepíšu asi čitelně, protože mě nic nenapadá. A svým uměleckým jménem. Jak v první třídě. Tak. Děkuji. Tak a ti děkuji, že jsi přijela. Děkuji za pozvání. Rozlučíme se tady s lidma na YouTube a půjdeme do Patreon části. OK. To bude srandovní. No, jsem zvědavá. Jo. Tak běží. Tak já tě vítám v Patreon části. Jsi zvědavá? Velmi. Že se přede mnou fakt jako slíknul úplně do naha. A chtěl vyfotit detailně, intimně. No, tak jsme to vyfotili. Profesionálně. Prostě řešíš tu fotku. No, jasně. A to, že oni tam něco dělají, tak ve finále ti je úplně jedno. No, jako no. To prostě s tebou nic jako nedělá. Jako. No, se mnou to právě taky vůbec nic nedělalo, až mi to přišlo takový ujetý, že tam prostě sedím a se s ním bavím prostě. I to, že opravdu by ty lidi měli hezký vzpomínky na to, nebo jako hezký fotky z toho. Ten výsledek, já se, jako na to samotný bych byla prostě zvědavá, protože mi přijde, když tu vidím prostě ty fotky na těch amatérech, že to je tak strašná bída, že by to potřebovalo trochu povýšit.